Dnešní host radiožurnálu je náčelník generálního štábu armády České republiky, generál Aleš Opata, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den vám i divákům. Vy jste přišel do studia kolem věnců, které tady včera položili zástupci organizací států v souvislosti s pražským povstáním. Zastavil jste se tam na chvilku? Určitě. Co vám proběhne hlavou, když se na ty věnce nebo na různé pomníky díváte, nebo když se těchto okamžiků účastníte? Tak ve vztahu k Českému rozhlasu je vždycky určitě to, že Český rozhlas v každé historické epizodě našich dějin hrál klíčovou roli. Co se týče druhé světové války a pražského povstání, ta válka jako taková, protože to byla válka strašná s obrovskými ztrátami na lidech, největší u civilního obyvatelstva, že jo, holokaust, další věci. Říkám si, jak se velitel vašeho typu asi dívá na pražské povstání, které vlastně bylo svým způsobem velmi neřízenou akcí. Byli tady různí lidé, kteří se snažili nějakým způsobem to koordinovat, ale moc to nešlo. Nejsem úplný specialista na povstání, ale každý povstání takovýmhle způsobem vzniká, že jo? Že vznikne v té první fázi určitě nekoordinovaně s obrovskou vůlí v té době něco udělat a hlavně ochránit tu Prahu a potom se to postupně standardizuje. Epizody druhé světové války, bylo jich mnoho, kdybyste si mohl vybrat a některé z nich se zúčastnit jako pozorovatel, abyste věděl, jak to doopravdy bylo, co byste si vybral? Tak na území České republiky by to byly asi tři. Byl by to atentát na Heydricha, ostravská operace a dukelská operace. Osobně bych, pokud bych se měl do té doby nějakým způsobem přesunout nebo transformovat, osobně by mě zajímala ten atentát na Heydricha. Kde byste v tu chvíli asi chtěl stát, abyste to všechno dobře viděl nebo lépe pochopil nebo zjistil to, co byste ještě chtěl? Pokud by taková možnost byla, tak asi bych byl rád u dvou situací. Ta první, když ti chlapi ten atentát plánovali v České republice a setkávali se s nepříliš silnou podporou místního odboje. A přesto všechno do toho šli a řekli prostě, že dostali úkol a že to udělají, to stojí, co to stojí. A ta druhá, nebo ten druhý vstup, docela bych chtěl vidět, co prožívali v té kryptě, když věděli, že už se odtamtud nedostanou. Zažil jste už někdy něco, co by se podobalo tomu, co teď posledních 8 týdnů prožíváme? Upřímně řečeno, v souvislosti s pandemií, ne, ale to, jak se ten vir chová, jak ta pandemie působí, jakým způsobem eskaluje, dá se to hodně přirovnat k protipovstaleckému boji nebo k hybridnímu válčení. No, ta zkušenost během těch posledních týdnů bude pro spoustu lidí asi společná. Zjistili jsme lépe než kdy jindy, s kým ty věci jdou a s kým je to obtížné nebo s kým se vůbec spolupracovat nedá. Překvapila vás armáda České republiky v něčem? Tak armáda České republiky je standardně nastavena. Pokud stát a občané tohoto státu potřebují pomoc, tak ta armáda tady od toho je. A já si myslím, že v novodobé historii České republiky při všech těch povodních a věcech, které se udály, že to umíme dělat. Máme naprosto jasno v tom, že umíme podporovat policii, umíme podporovat integrovaný záchranný systém. Dneska umíme podporovat i zdravotnictví, což mě osobně překvapilo, protože to je komunita, s kterou se velmi těžko vojáci, že jo, hledají a zdravotnictví nějaké ty spojovací můstky. Takže si myslím, že armáda standardně plní úkoly tak, jak je plnit má a dělá to pro lidi tohoto státu. Podařilo se vám dělat něco, co by třeba za normálních okolností dělat nešlo? Protože nám se to tady v rozhlase v mnoha různých ohledech povedlo. Tak co se týče opatření, my jsme začali přijímat nějaká preventivní opatření v rámci armády České republiky už někde v začátku měsíce února, že jo, protože byly dovolený, spousta lidí se nám vracelo z Rakouska, vraceli se z Itálie, přestože nemáme stovky hygieniků a epidemiologů v armádě, protože i doba minulá měla vliv na jejich množství z hlediska škrtů v armádě, tak máme šikovný lidi, máme šikovný epidemiologi, máme šikovný hygieniky, hlavní hygieničku, s tím teda, že už jsme začali zavádět některá opatření a to hlavní a to preventivní bylo karanténa pro ty vojáky, který se vrací. Každopádně se nám ukázalo, že ten systém opatření v armádě prostě funguje, protože dneska máme
zhruba asi 14 vojáků, kteří jsou infikovaní, a jinak ta armáda drží a je zdravá, což je pro nás prostě to hlavní, že ta armáda musí být zdravá, aby mohla plnit úkoly v rámci České republiky. Když člověk studuje strategii boje a válku, co se dozví o biologických zbraních a jejich povaze? Tak biologické zbraně jsou fenomenem. Kdyby na COVID-19 existovala protilátka, určitě by to byla šikovná biologická zbraň. Každopádně biologické zbraně mají prostě velkou ničivost, obrovský efekt a velice těžko se proti ním brání. Aniž bych chtěla podporovat konspirační teorie okolo COVID-19, jakým způsobem vlastně mohou mít armády nebo jednotlivé státy přehled o tom, co kdo dělá, co se děje zrovna na tomhle poli? Jenom prostřednictvím zpravodajských služeb? Myslíte, co se týče biologických zbraní? Co se týče biologických zbraní, tak já nejsem úplně povolaný expert na tohle, já vím, jakým způsobem to účinkuje, jak se to používá, ale spíš by to bylo na debatu s našima lidma z Těchonína nebo s našima expertama na biologické zbraně. Vy máte právě, jak jste zmínil, v Těchonině na Ústecko-Orlicku odbor biologické ochrany, což je vlastně nemocnice, jsou tam i výzkumná pracoviště. Jak se vám hodilo tohle know-how zrovna v počátcích krize? Tak tohle know-how se nám v počátcích krize hodilo hlavně k tomu, že ti lidi společně s naší hlavní hygieničkou začali modelovat tu situaci z pohledu armády, co by se mohlo stát a jak by nás to mohlo ohrozit v té první fázi. V té druhé fázi, protože ti lidi nesedí od rána do večera v Těchonině, různě pracují, stejně tak ti lidi, kteří jsou, nebo ten zdravotnický a lékařský personál, který je vyčleněný do toho Těchonina, pracuje v různých nemocnicích, tak v té druhé fázi začali pomáhat v těch nemocnicích s tím, jak si tu nemocnici rozdělit na čistou a špinavou zónu, jakým způsobem se tam chovat, protože něco jiného je krajská nemocnice, obrovská nemocnice s obrovskou podporou, a něco jiného je LDNK nebo malá provinční nebo okresní nemocnice. Takže si myslím, že v té druhé fázi prostě hodně zúročili a pomohli těm lidem, těm doktorům a tomu zdravotnímu personálu v té první linii, jak se chovat. Když přijedu do Těchonína, tedy do moderní nemocnice biologické ochrany, která říká, že je unikátní v tom, že z objektu vlastně nevychází vůbec nic ven, ani vzduch, ani voda, že je opravdu neprodyšně uzavřená. Co tam vlastně uvidím? Mám čekat obyčejnou nemocnici? V té nemocnici uvidíte obrovský bezpečnostní opatření z hlediska ochrany proti těm různým agents, těm virům a dalším věcem. Velmi komplikované technologie. Na mě tam dýchá vždycky taková, jakoby bych řekl, taková úzkost, protože procházíte přes x filtrů, všechno je za sklem, všechno je automatizovaný. Lidi, kteří se tam pohybují, se tam, já tomu říkám, pohybují se tam ve skafandrech jak kosmonauti, takže je to nemocnice, která je připravena na to nejvyšší biologické riziko. A armádě normálně slouží, když se vrací vaši vojáci? V současné době Těchonín využíváme ke karanténě vojáků, který se vrací z operací. Armáda během koronavirové krize pomáhala, kde bylo potřeba. Začali jste vykládáním letadel s potřebným materiálem, logistikou a tak dále. Narazila jsem i na to, že jste měli psychologickou podporu a poradenství, přímo nějakou helplinku. Fungovalo všechno tak, jak jste si představovali? Jako osobně jsem přesvědčený o tom, že ty úkoly, které jsme dostali, by jsme splnili, že vojáci je plní naprosto perfektně, bez problémů. Co mě překvapilo při postupném zavádění těch opatření v rámci nouzového stavu, překvapila mě soudržnost a disciplinovanost České republiky nebo lidí v České republice. Druhá věc, která nás překvapila, ono lepší než slova chvály a tweety na internetu je prostě to bezpečnostní prostředí a ty lidi kolem, a zaujalo mě to, že tamhle někde vojáci jsou na hranicích a přijdou za nima lidi, přinesou jim buchty, řeknou jim, jsme rádi, že jste tady, já se přijedu podívat, jak to funguje na hranicích se Slovenskem, přijde starosta malý vesnice s flaškou slivovice a řekne, chlapi, dejte si panáka, jsme rádi, že jsme tady. I ta komunikace v těch
v těch nemocnicích, kde nějakým způsobem působí naši doktoři, kde působí náš zdravotní personál, i ta komunikace s těma lidma, jako za mě velké překvapení, velká disciplinovanost Čechů. Takže Bábovka a panák Slivovice je víc než pochvala na generálním štábu. Dá se to tak říct. Armáda fungovala i při odběrech plošného testování. Vy už jste zmínil ty hraniční přechody. Vím, že třeba ty jihočeské hlídají příslušnici 15. ženýního pluku. Jak si to mám představit? Chodí někdo na čáře se psy? Pardon, sahám do starých dob, ale... Myslím, že v této rovině to není. My jsme vyčlenění pro policii České republiky a v podstatě policie České republiky nás proškolí a dá nám zadání, co máme dělat. Takže naši vojáci podporují převážně policisty na jednotlivých hraničních přechodech. A když si potom poslechnete, že se někde na hraničním přechodu střílelo, tak jak vám je? Byl jsem rád, že to bylo v Polsku. Kvůli omezení šíření nákazy armáda pozastavila různé věci, plánované výcviky a kurzy příslušníků aktivních záloh. Teď se to zase rozběhne? My jsme přešli do takzvané fáze hibernace v některých věcech přesně s těma opatřeníma, jak byly aplikovány v rámci České republiky, jsme postupovali i my. Teď se k některým věcem postupně vracíme, takže se vracíme k výcviku a k tomu, co ta armáda má dělat. Každopádně přesto všechno příprava do operací, rotace v operacích a další věci v zahraničí běží stejně. Konec konců každý si může cvičit i sám. Pane generále, já vás poprosím, abyste si vzal sluchátka. Protože na své fyzičce může každý pracovat i doma, a to třeba díky instruktážním videím různých sekcí armády. Tak poprosím o krátkou ukázku. Ahoj, máme tady další den cvičení s chrudimskýma paragánama. Dnešní trénink bude zaměřený na střed těla, jádro pro lingvisty a vyznavače cizích termitů KOR. Tak to je praporčík Jiří Hecl, jeden z mála, kteří vlastně se jako chrudimáci chopili tady tohohle výcviku. Viděl jste to, nebo slyšel jste něco z toho, nebo nestíháte? Tak určitě jsem to viděl. Viděl jsem ty epizody z toho crossfitového tréninku s chrudimi, ale i z dalších útvarů, ať to byl letecký základny, tankový prapor nebo chemici v Liberci. Musí to projít nějakým schvalováním, nebo si vlastně vaši lidé mají takovou důvěru, že když jsou to profesionální instruktoři, tak si mohou takováhle videa pustit? Já si myslím, že ne, a nebo nějakým způsobem jsme to neřešili, že bych já nebo někdo jiný schvaloval, jestli to, či ono můžou udělat. Myslím si, že to byla hodně spontánní věc, která v tom začátku určitě pomohla, a ti vojáci mají natolik důvěru, že vědí, co dělají, že prostě jsme tomu nepodlehli jsme nějaký fobii ze schvalování nebo nějaký cenzury těchto věcí. Jasně. Cvičil jste? Na tom videu? Ne, já jsem se chtěla zeptat, kdy jste naposledy cvičil, ale pak mi to přišlo nefér. Naposledy jsem cvičil o víkendu, kdy jsem řezal dřevo s kůrovcem sežraného dřeva lesa. Po 7 měsících v Afghánistánu se vrátili příslušníci 13. strážní roty z Bagrámu. Jak to vlastně vypadá v těch bagrámských zařízeních v době koronaviru? Víte to? Tam jsou obrovské jídelny, prostovky lidí a tak dále. Je třeba říct, že všichni naši vojáci v zahraničních operacích působí v prostorech, které jsou významně zasaženy koronavirem. Bohužel v těchto zemích zdravotnictví, systém detekce, testování není na takový úrovni, jak je v Evropě. Takže na všech těch základnách operační velitelé přijali opatření k tomu, aby ochránili především své vojáky. Takže jsou tam stejná pravidla jako u nás. S tím teda, že plus my jsme přijali opatření národní. To znamená, že když posíláme vojáky, já nevím, do Afghánistánu na rotaci, tak dřív než vyrazí, tak prochází 14-denní karanténou, aby jsme měli jistotu, že tam všichni odjedou zdraví. Stejně tak, když se vracejí zpátky, tak prochází karanténou. Marcela píše, obecně jsme nebyli moc připraveni na to, že budeme potřebovat takové množství roušek a ochranného materiálu. Byla na tom armáda lépe?
Tak co se týče armády a ochranných prostředků, armáda je standardně vybavena ochrannými prostředky pro armádu, což jsou masky OM-90, což jsou naše igelitové pláštěnky, FOPy, různé speciální obleky. Asi bychom nepůsobili nejlíp, kdybychom se do toho oblíkli a vyrazili na hranice. Takže my tyhle ty specifické pomůcky pro zdravotní personál nepoužíváme s výjimkou našich nemocnic, takže jsme pochopitelně ty zásoby neměli. Pojďme se věnovat tomu úsilí, které věnovala armáda na spolupřípravě chytré karantény, protože vy jste vlastně v takové koordinaci se státními složkami a různými jinými složkami asi do téhle chvíle nikdy nefungovali, ne? Každopádně musím říct, že když jsme ten úkol od premiéra dostali, tak to byl pro nás šok a dva dny jsme přemýšleli o tom, jak tu chytrou karanténu dát dohromady a přenastavit. Takže probíhal u nás standardní plánovací proces a hodnocení situace. A to největší pro nás bylo to propojení armády, ministerstvo zdravotnictví, krajské hygienické stanice, ajťáci žijící někde na cloudu, odběrový místa, laboratoře, prostě byla to nesourodá skupina lidí. Pochopitelně jsme vycházeli z těch zkušeností, které v té oblasti soft skills nebo těch měkkých dovedností máme ze zahraniční operací, protože tam musíte komunikovat s místní komunitou, s úřady a s dalšími věcmi, ale to byl prostě ten největší oříšek a museli jsme identifikovat to, kdo je klíč pro úspěch té chytré karantény. A tím klíčem bezesporu byli hejtmani, který bezprostředně řídí ty svoje kraje a byly to krajské hygienické stanice, na kterých stojí většina věcí, co se týče trasování. Takže někdo z vašeho velení, hejtmani, krajské hygienické stanice a pak se to rozbíhá ten pavouk prostě níž. Takhle si to mám představit. V podstatě ten systém je takhle nastavený, má takovou pyramidovou strukturu od toho centrálního prvku řízení a do něj jsou potom připojeni všichni ti hráči, kterých se to týká. Každopádně museli jsme vymyslet a vyrobit několik aplikací, které by ten systém nějakým způsobem sjednotili, tak, aby z toho vznikl to, čemu my jako vojáci říkáme společný obraz situace. Aby jsme viděli, jak ta situace vypadá a na základě té situace a těch jednotlivých míst, jak to funguje, aby jsme to mohli předávat tyhle informace těm odborníkům, kteří už potom posuzují ty jednotlivé věci. Zjistili jste přitom třeba, že některé profese vám v armádě chybí nebo vyvolala ta současná koronavirová krize i potřebu posílit nějaké složky? Nezjistili jsme přímo, že by nám nějaký síly nebo prostředky nebo nějaký specializace chyběly, my je máme. Hodně jsme těžili z toho, že jsme nastaveni na nějaký systém řízení a velení a na nějaký způsob plánování. Takže nemyslím si, že by nás něco jako vyloženě zaskočilo. Ta spolupráce s těma ostatníma subjektama, to byl pro nás oříšek, aby jsme se tomu dokázali přizpůsobit, protože v armádě se vydávají rozkazy a ty rozkazy se plní. Že? Takže když dostane voják rozkaz, tak se neptá, proč to má udělat, prostě to udělá. Že? Takže to byl takový oříšek v tom počátku, aby jsme se všichni vzájemně pochopili a naladili se na stejnou vlnu. Náčelník generálního štábu armády České republiky Aleš Opata je dneska hostem Radiožurnálu. Ministerstvo obrany má přesný strategický plán přezbrojení naší armády. Má na něj schválené peníze. Stane se teď něco? Bude se škrtat? Tak já jsem opatrný optimista. Takže věřím tomu, že ty zásadní 4 strategické projekty pro armádu, to jsou bojové vozidla, pěchoty, je to dělo a je to protiletadlový systém krátkého dosahu plus systém řízení palby se podaří, protože jsme tomu věnovali obrovské úsilí. Na druhou stranu je třeba říct, že současná vláda nastartovala postupný rozvoj armády České republiky a posunula tu armádu do trochu jiné dynamiky. Každopádně žijeme na Zemi, nežijeme na Marsu, takže víme to, že to bude mít pochopitelně dopad i do armády. Proto jsme nějakým způsobem začali ty
ty situace a ten rozpočet modulovat, ale každopádně klíčem k úspěchu pro nás jsou ty 4 strategické projekty. My se řídíme zásadou, že lepší je být připravený než překvapený a ta bezpečnostní situace po covidu se zázrakem nebo mávnutím kouzelního proutku nezlepší. Myslíme si, že se bude zhoršovat v celé řadě věcí. Někteří lidé říkají, že je těžké si myslet, že věci budou za pár měsíců jako dřív, že prostě tahle epidemie udělá jasnou čáru a bude svět před a bude svět po. Myslíte si to taky, nebo máte jiný názor? Osobně, když se na to dívám z toho pohledu bezpečnostního prostředí, určitě bude svět před covidem a svět po covidu. A ty dopady určitě budou a budou zásadní. Myslím si, že to zrovna teď hned není schopen nikdo předpovědět, protože taková situace tady v minulosti nebyla. Na Silvestra jsme slavili na Václaváku a nikdo netušil, že o 2 měsíce později, že lusknutím prstů vypneme ekonomiku státu. Já jsem četla aktuálně článek v Respektu o přezbrojování armády. A tam byla doslova tato věta. Je dohodnuté snad to, že v roce 2026 bude mít česká armáda parametry bojeschopného partnera, nikoli černého pasažéra. Mm-hmm. Jsme teď černý pasažér na to? Úplně černý pasažér nejsme. Ale v tom horizontu do toho roku 25-26 se tím černým pasažérem můžeme stát. A bezpečnost a obranyschopnost, kterou my si platíme v rámci NATO, proto to, co vydáváme na společnou obranu, je méně, než bychom vydávali, kdybychom si obranu platili sami, tak je třeba ty závazky dodržet. A je stoprocentní, že závazky na obranu v rámci NATO se změkšovat nebudou. Jana píše, ráda bych se zeptala, jak vidíte ochotu a schopnost mladé generace, ať už mužů i žen, postavit se na hranice a bránit se zbraní v ruce svoji vlast. Tak tu ochotu vidím, jsem v tomhle směru velký optimista, protože když to vezmu pohledem armády, naši studenti Univerzity obrany, medici z Hradce Králové se s náma aktivně podílejí na opatřeních a plnění úkolů v souvislosti s koronavirem. Vidíme to, že spousta mladých lidí pomáhá seniorům, vozí jim jídla, že se ta generace mobilizovala. Já si myslím, že to je obrovský potenciál pro tenhle stát. Já tomu naprosto věřím. Jak to vypadá s rekrutací armády? S rekrutací to vypadá dobře. Ve smyslu, protože já jsem si říkala, jestli třeba takováhle situace v někom nevybudí i tu myšlenku, že by se mohl zapojit někde, kde bude opravdu užitečný, třeba i jako profesně. To jsou věci, které signalizuje ta současná situace, jak o tom mluvíte. V současné době nám stoupl zájem o službu v armádě o 1/3, což je velice, velice silné číslo a silný ukazatel. Rozběhli jsme i základní výcvik pro těch 500 rekrutů. Pro mě bylo velice překvapující to, že všichni nastoupili. Zhruba 8 lidí bylo vyřazeno, protože měli znaky, že měli nějakou teplotu nebo něco takového, ale všichni se po týdnu vrátili zpátky. Takže za mě ten potenciál té mladé generace v tomhle státě je obrovský. Pan Matějka se ptá, je pravda, že Těchonín měl být zrušen, co ho nakonec zachránilo? Nejsem úplný expert na Těchonín a jeho zrušení. Každopádně dlouhá léta se vedla polemika nad účelností tohohle zařízení, protože svým způsobem je unikátní a jeho provoz stojí docela dost peněz. Ale myslím si, že se to nikdy nedostalo do té fáze, že by se to zařízení zrušilo. Ba naopak v poslední době se tam výrazným způsobem podporují věci v oblasti modernizace a vědy a výzkumu. Majka z Pardubic se ptá na různé konspirační teorie ohledně vlastně toho, on ten mail je poměrně složitý, ale že COVID-19 je vlastně pouze chemicko-bakteriologická zbraň. V tomto případě tedy ani jedno z toho, ale biologická zbraň, řekněme. Naši specialisti říkají, že takhle dokonalý vir nejde laboratorně vyrobit, takže na tom bych asi se omezil na odpověď na tuto otázku. Mm-hmm. Já jsem zase slyšela tady od jednoho z hostů radiožurnálu, že takovýhle vir mohl být vyroben pouze laboratorně, takže ale to už je skutečně asi odborná debata, kterou my dva vésti nemůžeme. Mě by zajímalo ještě, jak se vlastně velitel učí rozhodovat o nasazení vojáků tam, kde nemá exaktně změřitelnou představu o stavu situace. Když je radiace, tak tu změřím. Když je něco takového někde ve vzduchu, tak co?
Každý velitel je k tomu rozhodovacímu procesu a k tomu rozhodování vychováván. Je to systém kurzů, že jo? Je to potom systém dalších zkušeností. Nepřijdete do armády a nestanete se za dva dny plukovníkem, to prostě nejde. Takže procházíte tou kariérou postupně od začátku. Je to nějakým způsobem načasovaný, získáváte zkušenosti. Každopádně ne každý má v sobě to, aby byl schopen velet a byl schopen se správně rozhodovat. Že jo. Tu zpětnou vazbu má vždycky od těch vojáků, od těch svých podřízených, takže někteří se potom časem stanou specialisty, příslušníky štábů s perfektní schopností plánovat a někteří mají v sobě prostě to, že budou velitele. Je strategie pořád stejná? Ve smyslu, když si připomínáme konec druhé světové války, tak ty veliké figury, ti vůdcové, měli nějakou strategii. V dnešní době už by ta válka vypadala úplně jinak, ale strategie mění se? Co se týče strategie nebo umění vedení války, tak to umění vedení války prostě funguje na podobných principech prostě léta. Mění se ten způsob provedení, mění se technologie, mění se obraz situace, je více informací pro rozhodovací proces. Ale to, čemu říká Sun Tzu Art of War, To funguje stejně a ty pravidla platí pořád stejně, takže já nevím, jedno z jeho pravidel, nežeň nepřítele do kouta, protože tím víc bude bojovat, vždycky mu musíš nechat nějakou ústupovou cestu, nebo standardní čínská pravidla, dej nepříteli tmu a pak mu prodej svíčku, takže já si myslím, že to jsou věci, které platí do teďka. Když se podíváte na generály, velitele a strategii bitev druhé světové války, je tam pro vás nějaká fascinující figura? Určitě. Každý voják, který se zabývá tím systémem umění války, tak ty svoje schopnosti získává a studuje zpravidla na zkušenostech z historie. A ty ne jenom z historie druhé světové války, ale do doby, které sahají až před náš letopočet, protože každá ta situace nějakým způsobem v minulosti vznikla, nějakým způsobem byla modelována a nějakým způsobem na ní ten strateg nebo ten velitel strategicky reagoval. Takže je to o studiu historie a zároveň je to kombinovaný s tím, co se týče technologií a dalších věcí. Dneska vidíme dál, než jsme viděli v minulosti. Třeba Clausewitz popsal mlhu války. A my dneska jsme částečně tou mlhou války schopni proniknout. Říká náčelník generálního štábu generál Aleš Opata. Dneska byl hostem Radiožurnálu. Tak děkuju za vaše slova, za váš čas a ať se vám daří. Já děkuji za pozvání a děkuji divákům za to, že nás poslouchali a chtěl bych poděkovat všem, kteří se podílejí na zvládání koronavirové krize v České republice. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.